Můžem? Kamera je na akce. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na dalším pátečnickém setkání. Obligátní prosba na úvod. Vypnout nebo stišit své mobilní telefony, prosím, ať nás tady neruší v průběhu přednášky a potom následující diskuse. Zdravím taky ty z vás, kteří se nás dívají online přes stream. Připomínám, že už v průběhu přednášky můžete pokládat otázky, které potom na konci budou předány paní přednášející a budeme samozřejmě taky rádi, když se nás někdy přijdete podívat naživo. No a příští týden bude mít přednášku Claire Klingenberg, budeme se věnovat duchům a mimozemštěnům konkrétně a samozřejmě i dneska máme zamluvené stoly tady v nedaleké restauraci na Křižovatce, kam se s námi můžete přesunout po skončení přednášky a oficiální části diskuze. Jinak máme také projekt crowdfundingový na startovači, takže budeme velmi rádi, když nám přispějete, pokud můžete. A teďka už teda nebudu tady zdržovat na úvod a dovolte mi, abych mezi námi přivítal Petru Hyklovou. Děkuji. A my už jsme se teda na jedné přednášce viděli, to bylo ještě za doby covidových omezení online, takže jsem rád, že se dneska můžeme vidět i naživo. A dneska jsme se teda domluvili, že si povíme něco o tom, nebo respektive na téma byla, nebyla jednou jedna planeta. Takže já moc děkuji, Petře, že přijal naše pozvání, že jsi nás udělal dneska čas a předávám slovo. Tak děkuji za představení a ráda vás tady vidím osobně, protože přednášet do monitoru bylo trošku zvláštní. Takže vítejte na přednášce, která se bude týkat, jak jste asi uhodli, planet a protože storytelling je strašně módní, tak se jim pojmenovala byla nebyla jedna planeta. Možná jste poznali podle těch tří teček, že trochu odkazuji na jeden seriál kreslený 80. kde existovala i série o objevitelích a pár z těch dílů bylo i objevitelích planet. A tahle přednáška bude o příbězích ani ne tak planet, jako lidského nadšení z toho, že jsme zjistili, že existuje planeta. Takže zajímavá věc číslo jedna, že čím začít, když vlastně chceme pojmout dobu od antiky po dnešek. Co máme společného s těmi lidmi v antice? No pochopitelně jednu věc a to, že vidíme planetu na nebi. Co se nám vlastně mění naše výsledky, ale předmět bádání je stále stejný. Tedy pokud nebydlíme v Praze, že jo, v Praze nevidíme vůbec nic. Ale tak naši předkové, stejně jako my, vidí, že se nám tam otáčí nebeská bání, na ní jsou posvěté hvězdy, které nikam nejdou. Ovšem občas některá hvězdička někam jde. To se většinou pozná po pár dnech, že zjistíte, že najednou je o kus dál, než byste viděli hýbat se v reálném čase. To další, kterou můžeme vidět, je náhodné zčervenání měsíce, případně zmizení slunce, které nám přijde dneska triviální na vysvětlení, ale není to úplně samozřejmé, tak jak se nám to může zdát. Sem tam taky by bylo možné pozorovat tranzit jiných vesmírných těles přes slunce, kdybychom o něm věděli, měli dobrý filtr a dobrý dalekohled. Ale to jsem tam přidala k zákrytům nebeských těles nebeskými tělesy. No a další věc, co vidíme na nebi, ale dlouho si lidé mysleli, že se to nachází ne na nebi, ale spíš nad zemí, jsou komety, které, jak jsme věděli, jako civilizace spousty set let škodí na nebi i na zemi. A potom meteorické roje, které jsou opravdu atmosférický jev, na rozdíl od komet, které nejsou atmosférický jev. No a teďka z tohohle všeho, že jo, co si, jak si to přebereme jako lidé. Takže ještě taky občas se nám poštěstí tak jasný meteorit, že nám zaklepe na okno, naposled pro to okno. No, takže teďka vlastně se vrátíme zpátky k obligátním řekům. Těmi začíná každá taková přednáška o historii. Najdeme kořeny už u starých řeků. No a tady zrovna máme takové první vlaštovky systému, které nejsou geocentrické. A to je
systém. Mimochodem ještě jedna věc, kromě toho tedy, že vlastně hvězdy ještě dlouho se považovaly za fixované a nehybné, tak nejsou známé planety Neptun a Uran a Neptun. Pozoruje se planety pozdě do Saturnu a navíc se občas Slunci a Měsíci říká taky planety, protože sice vidíme jejich kotoučky, ale taky se pohybují po nebi a nejsou k němu přibité. Ten systém, který není geocentrický, je takzvaný pythagorejský nebo Philolaus. Tady ale máme trošku problém v tom, že spousta znalostí z doby antiky je známa ze zmínek v jiných dílech a zrovna třeba tento model je známý z kritiky, kterou napsal Aristoteles. A navíc z té staré řečtiny při překladech spousta věcí třeba není úplně jasná a bylo potřeba bádání, aby se zjistilo, jak to vlastně přímo v tom konkrétním jazyce bylo myšleno a jak to neskreslit. Zrovna tedy ten pythagorejský model tady má Zemi a protizemí jako jediné dva hmotné objekty ve smíru. Takže důvodem nejspíš bylo vyvážení, aby nám tady prostě neběhal dokola jeden hmotný objekt, a protože tady uvnitř, tohle to není Slunce, to je centrální oheň. Slunce, které obíhá s roční periodou, není hmotný objekt, stejně tak to není ani Měsíc, ten obíhá s měsíční periodou. Čím ten model je převratný, je to, že pohyby, které vidíme na nebi, vysvětluje jako sloučení vlastních pohybů těch planet a Slunce a Měsíce. A zároveň taky za to může pohyb Země, že vlastně ne všechny ty pohyby, které vidíme, jsou ty, které vykonává ta planeta. Taky se může stát, že třeba se nám to zkresluje. To je totiž problém, že planety konají retrográdní pohyb, tedy občas se pohybují pospátku. No a jednoduché systémy, kde vlastně obíhá všechno dokola kolem Země, to nevysvětlují. To je problém, který se bude řešit ještě další tisíce let, než se vlastně dostaneme k Keplerovým zákonům. A tady je zajímavé ještě to, že jediné těleso, které má vlastní světlo, je ten centrální oheň a Slunce a Měsíc nemají vlastní světlo. Ty prostě odrážejí ten centrální oheň. A navíc tedy ještě dost nejasná spekulace od Aristotela je, že možná ta protizemě měla vysvětlit zatmění Měsíce. Jenže při bližším pohledu na ten model ho nevysvětluje. Tenhle obrázek bohužel neukazuje Měsíc, ale jako je jasné, že ten model má svoje evidentní mouchy. On je samozřejmě zrekonstruovaný ze zmínky o nedochovaném díle, takže nevíme úplně všechno. Ale tady vlastně máme takhle pořadí od centra, jak vlastně obíhají ta jednotlivá tělesa. Těles je celkem 10, což je číslo, které pythagorejci úplně milovali. A tohle to je jedna z věcí, kterou vypíchnul Aristoteles a není úplně jasné, jestli to bylo víceméně vtípek na pythagorejce, nebo jestli to opravdu takhle mysleli vážně. Teďka teda z moderního pohledu. Kdyby existovala planeta takhle naproti vlastně Zemi přes Slunce, tak v prvé řadě jenom tohle jsou Lagrangeovy body, které jsou vlastně body, kde se vyrovnává gravitace dvou těles. Jenže pouze ty L4 a L5 jsou stabilní dlouhodobě. Tyhle ty body nejsou stabilní. A druhá věc, hlavní problém je, že Keplerovi druhému zákonu se ty planety nepohybují stabilní rychlostí, takže by proti Země občas tak trochu vykoukla. Byla tady pozorovatelná. A hlavně už by se to dávno z toho všimli díky gravitačnímu působení na jiná tělesa sluneční soustavy a podobně. Takže pokud někdo občas vytáhne proti Zemi a není to zrovna ve fikci, tak ono ve fikci, tak si to můžeme odpustit, ale jakoby vědecko-fantastické literatuře musíme dát pozor na tu vědu a uvědomit si, že vlastně nám to trošku kulhá tohle. Teď teda trošku přeskočíme o hodně let a dostaneme se do doby, kdy už tak trochu spolu soutěží geocentrický, geocentrický systém, existuje hromada různých návrhů systému, ani není úplně dokonalej, dokud nepřijde Kepler s tím svým, který má místo kruhu považte elipsy, což dlouho nikoho nenapadlo.
Galileo Galilei nevynalezl dalekohled, vynalezli ho tři optici v Holandsku a Galileo Galilei byl jeden z prvních lidí, kteří je použili pro pozorování nebes. A Galileo si všiml celkem rychle, že se poblíž Jupitera nachází tři hvězdičky. A při pozorování v dalších dnech ty hvězdičky hýbou s Jupiterem, místo aby zůstaly na místě. Což je klepec zvláštní, takže to vyžaduje další pozorování. Takže Galileo pokračoval dále, pak zjistil, že jsou, nakonec zjistil, že jsou čtyři. A vlastně pak nakonec zjistil, že jde o tělesa, která obíhají kolem jiného nebeského tělesa. Z čehož vidíme, že existují tělesa, která prokazatelně neobíhají kolem Země. A tohle zrovna je jeden z takových nepřímých důkazů proti geocentrickému modelu. Galileo toho napozoroval více a spousta dalších věcí pochopitelně konfrontovala tehdejší tradiční fyziku z doby Aristotela a také geocentrický systém, ale my se tady zaměříme hlavně na ony objevené nové hvězdičky. Původně tomu říkal hvězdy, protože mě napadlo, že to mohlo být něco jiného. Potom je zajímavý vlastně, jak všechny ty hvězdičky pojmenovat, protože už vlastně v antice ten pojem planeta, slunce, měsíc se používali trošku volnějc. A tady v tomhle případě máme pořád pojem hvězdy. Galileo jim říkal medičejské hvězdy, mimochodem, kdybychom pomali podle Mediče, tak se jmenují takhle, podle bratří Mediceů, což byli jeho mecenáši. Objevily se i další nápady, jak je pojmenovat. Tohle chvala Bohu neprošel, protože tohle přeslabikovat je docela děsivý. A potom tedy nakonec se objevil pan Simon Marius, který také pozoroval měsíčky Jupitera, ale Galileo to publikoval první, což je pro nás vědci důkaz toho, že už v tehdejší době, kdo to první publikuje, ten prostě má prvenství. A právě ten navrhnul názvy podle mytologických milenek Jupitera. A mimo jiné tam jsou zmínky, že na tenhle nápad přišel po diskuzi s Johannesem Keplerem, takže to mám jako Keplerovo Marievo názvosloví víceméně. Ale to názvosloví nebylo úplně ustálený. Dlouho se používalo to Galileiho praktické s čísly 1, 2, 3 a 4. Jenže nastane problém, že jo? Nenastal celkem dlouho, protože pátý měsíc byl objevený až koncem 19. století. Jupiter 5, občas narazíte možná starší science fiction literatuře, či přemýšlí, co to je, pak zjistí, že to je Amaltea. A pak byl objevovaný další v celkem rychlém sledu. Už jako samo to číslování bylo nepraktické, takže začali používat názvy, nebo spíš jména. Teď se pojmem planeta nebo měsíc. Takže, jak už jsem říkala, říkalo se jim planety, hvězdy, potom i snahy odlišit ty, které obíhají kolem Slunce či Země a ty, které obíhají kolem Jupitera, takže máme primární a sekundární. A už se tady objevují satelity a měsíce, abychom je odlišili. A tím pádem tedy z planet byly celkem rychle vyšoupnuty do měsíců, že byla prostě jasně, že to není pravoplatná planeta, je to prostě něco, co obíhá kolem Jupitera. Takže teďka teda jsme ale vlastně krátce po středověku, nějaké to století a stále vědám vládne harmonie, kterou hledáme všude, v hudbě a taky ve vesmíru. A tím pádem se vlastně hodně brzo objevily snahy najít nějakou zákonitost v poměrech vzdáleností planet. Vzdáleností planet nebyly známy přesně, ale byly známy jejich poměry. A zrovna teda Johannes Kepler vytvořil model pomocí platonských těles, která se mu povedlo umístit mezi sféry jednotlivých planet. Výsledek vypadal takhle. Velmi krásný systém, který dovoluje existenci pouze 6 planet. Znamená, že žádný další hledat nebudeme. Když se objevila zpráva o tom, že Galileo objevil za 4 planety, byl celkem Kepler překvapený v prvním momentě,
ale vlastně potom mu došlo, že už se posunul trošku dál a že ví, že ten systém nevypadá takhle, ale že tam eliptické dráhy a proč by nemohli, že tam by dal nějaké další planety. Navíc celkem záhy zjistil, že nejde o planety, ale o sekundární planety. Tak. Teď se dostáváme k takové zvláštnosti. Anglické natury často najdeme Bode's law, Bodeův zákon. Není to ani fyzikální zákon, ani ho neobjevil Johann Elert Bode, to je taková zvláštnost, ale Johann Daniel Titius. A jeho historie je celkem zajímavá, protože snahy nakrájet na desetiny vzdálenost mezi Zemí a Sluncem už provedl David Gregory, kde tedy pouze rozebral čísla, ale nějak více nezabýval a je tam víceméně jenom ta čísla, ale nic dalšího. Potom ovšem, já jsem takovou odbočku do kontextu, překládali knihy z jednoho jazyka do druhého, tak překladatelé dost často s tím zacházeli velmi volně. Někdy do těch knih třeba vpisovali vlastní poznámky, ale oni nenapsali ne jako poznámku pod čarou, ale jako poznámku přímo do textu. Takže zrovna Johann Daniel Titius překládal knihu o přírodě od Karla Bonetta a do ní vepsal další odstavec. V dalším vydání už potom právě tu poznámku umístil, jakož to poznámku překladatele. A tady právě už zmínil vlastně posloupnost, na kterou tady přišel. Já potom ještě ukážu trošku jasněji tabulku, to bylo líp vidět, protože v tom textu je to docela špatně představitelné, pro nás je lepší mít v tabulkách. Tady jsem vyznačila jednu větu oranžově, na další sledu vidíte proč. Tohle to je poznámka, nebo spíš odstavec z knihy od Johanna Elerta Bodeho bez jakéhokoliv odkazu na Titia. V druhém vydání jeho knihy Anleitung zur Kenntnis des Gestirnten Himmels. A potom pochopitelně na naléhání Titia v dalším vydání už Johann Elert Bode uvedl, že jde o Titiův objev, nebo spíš jeho pravidlo. A tady ta věta je hodně podobná, ta oranžová. Ty ostatní taky. Takže z toho bylo celkem hodně jasný, odkud to Bode převzal. Takže teďka tabulky. Posloupnost je 4 plus 3 krát, 3, 6, 12, 4, 48, 96. No, je to hezká posloupnost, ale nesmí nám úplně, protože... Takže nepodlo se to nafitovat úplně perfektně. Ta mezera potom později ještě zadělala na spoustu zajímavé vědecké práce. Dobře, proč tam ta mezera je? Například v případě Keplera, vlastně protože ten mezi Mars a Jupiter vložil čtyřstěn, tak tam prostě bylo příliš moc prostoru. Ovšem, byla samozřejmě hypotézy, že kvůli velikosti vnějších planet tam žádná planeta se nemůže vejít. Nemá to nic společného se slapy ani se sformováním, tehdy ještě nebyly žádné hypotézy o sformování sluneční soustavy. Ty se objevil až o století později, to je potom... později u Kanta se to dokonce objevilo. Ale tam vlastně víceméně jediný takový pokus o popsání vývoje, takže planeta mohla zmizet. Taky tam mohla ještě být zatím neobjevená, kterou prostě bude potřeba najít. Takže by to mohlo být zajímavé. A jsme v době ale, kdy několik tisíc let nebyla objevena nová planeta. Pak začalo být veselo koncem 18. století a až do poloviny 19. byl objevený planetek na ležícím pásu. Ale do té doby vlastně nic, do té doby to vesmír byl stále stejný. No, než se něco dořešilo z mezery mezi Marsem a Jupiterem, došlo k opravdu náhodnému objevu. William Herschel, původně hudebník z Hanovru, který během sedmileté války, který během sedmileté války emigroval do Británie a vlastně živil se jakožto hudebník v lazeňském městečku Bath. A byl to amatérský astronom a taky výborný konstruktér přesných dalekohledů.
No a jedním z těch dalekohledů, který si zkonstruoval a původně si studoval dvojhvězdy, takže vůbec nehledal žádné komety, nic, náhodou objevil nějakou asi kometu. Tady vlastně nemuselo hnedka napadnout, že to může být planeta, protože, jak jsem říkala, po planetě se pátralo, ale kdo ví, jestli došlo k němu, protože Herschel byl amatér. Takže napsal královskému astronomovi, tohle mimochodem není z toho, aby se tohle stalo z jeho deníku, že asi objevil kometu, ale po pozorování v dalších týdnech a měsících se zjistilo, že to nemůže být kometa, protože dráha odpovídá spíš planetě. A samozřejmě se zjistilo hnedka po objevu, že byl pozorovaný už dříve několikrát, ale vzhledem k tomu pomalému pohybu teďce byl obvykle katalogizovaný jako nějaká další hvězda a nikdo s tím dál nezabýval. Až vlastně Herschel si mohl všimnout, že to není, že to prostě to jeví spíš jako nějaká oblačkovitá věc nebo kometa. Nejstarší pozorování dokonce rok 1690, kde se objevuje jakožto hvězda 34 v souhvězdí, jo, 34 Taury. Ale to je prostě jenom v tom jednom případě, jinak byl obvykle katalogizován jako jakákoliv jiná hvězda a dál se nikdo nezabýval. Takže máme novou planetu a její název není Uran, ale vidíte tady Georgium Sidus. Tohle se objevuje v atlasech ještě do poloviny 19. století. Nicméně název Uran už po pár letech se docela hodně používá mezi astronomy. Jenom jednoduše to, co se dělo, bylo to, že občas některé mapy používaly ne většinově mezi astronomy používané názvy. Tady třeba je planeta Piazzi, o které asi nikdo neslyšel. Ale to se potkáme taky brzo. Název Georgium Sidus byl užívaný pouze v Británii a hlavně nazvat něco podle současného krále nebo politika není dobrý nápad. V současné době v pravidlech o nomenklatuře je to i zakázáno. Dokonce myslím, že na 100 let podle politiků a na několik let podle světoznámých vědců. Díky tomu objevu se William Herschel stal královským astronomem. Dostával pravidelný plat za to, že bude občas nějaké společnosti ukazovat tu novou planetu. Díky tomu mohl zaměstnat svoji sestru, která za ním přišla z Hanoveru. Tady je zrovna taková ilustrace, která k William Herschel leští zrcadlo. Aby nemusel zvedat ruce od práce, tak jeho sestra ho krmí lžičkou. Tak. Teďka tedy máme už objevenou další planetu, takže možná za 20 let by se možná mohlo stát, že objevíme ještě jednu. Není to nic zvláštního, bylo by to už po druhý. Ale není to tak snadný, protože objevy jsou náhodné málo kdy. Dost často už se tak tuší předem, že něco najdeme, anebo se pátrá po něčem jiném, třeba po kometách. Tady zrovna se teda vrátíme zpátky k ještě našemu pravidlu jako na potvoru. Do té posloupnosti Uran zapadl úplně parádně. Samozřejmě tohle nemá nic společného s fyzikálními zákony, je to prostě náhodné, ale tím pádem to zvýrazňuje mezeru mezi Marsem a Jupiterem, kde by asi něco mělo být. Takže, myslím, že mi prezentér odešel asi. Otázka tedy je, kde ta pátá planeta je. To jsem tady jenom víceméně zopakoval předchozí úvahy. Už se i objevily i úvahy o tom, že zničila nějaká katastrofa. Do té doby ještě nebylo pozorována žádná katastrofická událost ve sluneční soustavě, ale za několik desítek let bude. Takže v době kolem roku 1800 už se o tom ale uvažovalo, protože něco s tím muselo stát. Nicméně dosud jsme našli věc, která zaujala barona Francise Xavera von Zacha, který svolal jednu z prvních vědeckých konferenci v roce 1800. Sešla spousta astronomů, 12 astronomů sešlo v, 12, pardon, v Lilienthalu a rozhodli se, že si rozdělí zvířetník a budou každý patrat na nějaké části. Poté usoudili, že je to potřeba rozdělit aspoň 24 lidem, takže obeslali pozvánkami další astronomy,
aby se do toho pustili s nimi. Čiže důkladné a opakované prohledávání by mělo buď prokázat, že se v té konkrétní části, kterou dostal konkrétní astronom, nic neděje, anebo že naopak se tam pohybuje nějaký neznámý objekt. A co se nestalo, Giuseppe Piazzi nebyl původně členem Himmelpolizei, byl to ředitel observatoře v Palermu na Sicílii, který vůbec ani nehledal novou planetu, ale pracoval na katalogu hvězdných pozic a objevil něco, nějaký objekt, který byl, měl velmi slabé světlo, barvy Jupitera. Pochopitelně první, co napadlo, že to bude kometa, objev oznámil jakožto komety, ale krabec se nám tady zkomplikovala situace. První problém byl, že Piazzi byl pozorovatel a ne příliš teoretik, takže moc asi se nevěřil ohledně svého datasetu a dlouho ho nechtěl zveřejnit. A navíc krátce po tom, co oznámil objev komety, tak onemocněl a nemohl dál pozorovat. Takže se nám planeta znovu ztratila. Nakonec ho přemluvil Jerome, tady víte, Ceres Ferdinande, zase pojmenování podle panujícího panovníka, za pár roků bylo z politických důvodů tohoto vypuštěno a ustala jenom Ceres. Astronom Jerome de Lalande ho požádal o jeho dataset, takže Piazzi teda se poslal zatím pouze jemu, zveřejnil ho vlastně až v září toho roku. No a jeden z Lalandových studentů zjistil, že ta pozorování, která už máme, odpovídají spíš kruhové běžné dráze, než nějaké kometární, tedy eliptické. Ale máme tady, že první poprvé spatřena a na jaře pořád nikdo jiný, kromě Piazziho, tu planetu neviděl. Co znamená, že ten objev stále není ani ověřený. A nakonec tedy se Piazzi ta data publikoval. 3 měsíce na to se ozval mladý matematik Carl Friedrich Gauss, který rovnou představil i novou metodu pro výpočet eliptické dráhy a metodu nejmenších čtverců. A ten přišel v předpovědi, že ta planeta bude někde krapet jinde, než tvrdili ostatní matematici, kteří to propočítávali. Naštěstí se na to místo, které spokládal Gauss, podíval v prosinci von Zach a tu planetu skutečně našel. Díky tomu se Gauss stal slavným a měli jsme konečně nalezenou planetu. Jenže se nám to zkomplikovalo, protože byl rok 1802 a v roce 1802 se najednou zjistí, že místo jedné planety, tam máme dvě, a kdyby jenom dvě, nakonec víme o čtyřech, a to během 6 let jsou objeveny celkem 4 planety. Mimochodem Olbers, Harding, to jsou všechno vlastně členové Himmelpolizei, kteří dál po těch planetkách pátrali. A to byla taková ta první vlna, potom dlouho nenašli nic, potom bohužel přišly napoleonské války, takže ta observatoř byla, kde byla centrála, byla zpustošena a potom až do roku 1830 se nic nedělo a pak teprve přišla další vlna pátrání po jiných planetkách. Já tady říkám planetky, ale tady se jim říkalo planety, ale už celkem brzo přišel William Herschel s tím, že by radši nazval asteroidy, protože se v dalekohledu jeví jako hvězdičky a ne jako kotoučky. Odhady velikostí ovšem byly velmi zajímavé. Tady je pro srovnání zcela anachronicky Pluto, protože Pluto nebylo tehdy známo, ale tady vidíme, že má srovnatelnou velikost se všemi Cerberou například. A tady vlastně původně byly docela velké ty odhady, ale i tak to byla hodně malá tělesa, mnohem menší než měsíc. Takže bylo jasné, že ty planety jsou docela malé a navíc je jich hodně na jednom místě. Takže teďka otázka byla, co s tím dál. Během následujících několika let bylo objeveno dalších 15, takže už bylo přes 20. A spousta almanachů a vlastně ročenek astronomických začala ty planetky dávat do speciální sekce, kde jim nazvali třeba minor planets. A nebo dali do sekce, kterou nepomenovali, ale vlastně dali je pod planety do zvláštní sekce. Ono se moc nevědělo, jak tomu přesně říkat, ale hlavní problém, který tam vyvstal, nebylo ani to, že jich je hodně, ale jak je značit. Protože
většinou se používaly takové ty různé zkratky pro planety, jako například kolečko s plusem pro Venuši, pro usnadnění psaní. Ale tady jak si už došla fantazie a hlavně ty značky byly čím dál komplikovanější, takže bylo třeba najít nějakou jednodušší značku, abychom si pro každé těleso vymýšlet novou. Mimochodem ten první objev, tedy ta pátá, byla objevena Henkem, což další, jeden z poslední člen Heimlpolizei, a pak právě nastal ten boom, vlastně úplně roztrh pytel. A tady třeba máme jeden návrh, tedy číslo v kroužku. Proti tomu to se píše daleko hůř, to se píše daleko rychle. Číslo kroužek hotovo. Tady jsou fakt komplikovaný, malinko je lepší to napsat prostě slovně, než to kreslit, že jo. Takže tím pádem se začaly používat nejdříve čísla v závorce, občas čísla v kroužku, pak se objevil systém koncem 19. století, kde se dalo rok a B, C, D a podobně. Jenže už následující rok se během jednoho roku točila abeceda. Začala používat tedy A až AZ a tak dále. A pak se až před 100 lety se přešlo do toho jednoduchého chronologického číselného systému, který je obsahný i tady, kde se vlastně čísluje podle data objevu. A kolem toho roku 850 už se vlastně těm planetkám říká minor planets neboli asteroids, a tak jsou tak nějak postupně reklasifikovány víceméně kvůli tomu, že se to špatně značí a že se to klepet komplikovaně píše do tabulek. My jich známe stovky tisíc. Tady je takový vtipný obrázek, který je často v učebnicích. Pak mám představu, že asteroid vypadá asi jako v hvězdných válkách. Tak to fakt nevypadá. Ale je to docela zajímavé. Nicméně v těch učebnicích bývají problémy třeba i s poměry dráh nebo s velikostmi, protože opravdu správně řídku se to nedá zobrazit na papíře. Dokonce to nejde pořádně ani v jednom menším městě. Pokud znáte cyklostezku do Řep, tak tam je taková jedna krásná planetární stezka, kde je to hezky vidět. Takže teďka tady máme pas asteroidů a pořád ale není řešeno, proč místo planety je tam pas asteroidů. A nebo vlastně kde se vzal, protože žádné jiné pasy asteroidů nejsou známy. Takže se zase objevují hypotéza, že tam byla pátá planeta, zničila nějaká katastrofa. Teď otázka je, co tu planetu může zničit. Lidi nemají tušení o nějakém pozdním velkém bombardování, o ničem takovém. Tohle je až hodně novodobá věc. Ale Heinrich Olbers, který objevil druhý a čtvrtý asteroid, přišel právě z tohoto hypotézy, že půjde asi o fragmenty nějaké větší planety. Název pro planetu Phaeton vymyslel lingvista Radloff, ne Olbers. A jedna možnost je, že se dostala moc blízko k Jupiteru a dopadla špatně, s něčím se srazila. Tady jsem dlouho přemýšlela, jestli do přednášky nepřidám ještě planetu Nibiru, ale to bych zacházela do humanitních pavěd a ne věd. A to je spíš přednáška pro nějakého archeologa, který by určitě výborně porovnal, co všechno tam si čím přiložil špatně. A já nejsem archeolog, takže se do toho nechci pouštět. Nicméně nebeská tělesa, která lítají okolo, jsou třeba komety. Takže to je takový hezký výrok, že by komety jsou prostě ohnivá tělesa, která škodí na nebi i na zemi, nosí mor a vůbec nosí války, proč by nemohli rozbít nějakou planetu. Tady úplně, úplně úžasný such a final dissolution, to je tak úžasný výrok. A se trošku zarazí, že tam nejsou žádné tečky a že to jsou některá písmena velká. Já jsem zkusil trošku opravit, nicméně on ten pravopis byl dříve hodně odlišný v angličtině, takže tam máte běžně velká písmena, případně vynechané tečky za větami a tak. Už to máte vyfocený? Já pak ty slidy někam ale dám v PDF-ku.
jinak vám upadne ruka potom. Tak teďka teda ještě, proč jsem tady u rozpadu tělesa? Jako na potvoru nám tady prostě parádně do rány přijde v přímém přenosu pozorovaný rozpad tělesa. Třetí periodická kometa 3D Biela byla objevena v Josefově, takže česká stopa, Wilhelm von Bielou, který jeden z jeho předků, Jindřich z Bílé, je na té pamětní desce na Staroměstském náměstí. A ta Bielova kometa byla krátkoperiodická, tím pádem byly pozorovány celkem rychle její návraty. Tady je závorka proto, že v tomhle roce ta kometa se vracela jakoby z druhé strany od Slunce, takže nebyla pozorovatelná. A vlastně by se dostala k Zemi na dvě astronomické jednotky, takže víc, že se vrátila, nebylo možné pozorovat. Potom tu máme další návrat. Ovšem, krátce poté najednou je pozorován poblíž té komety další nějaký objekt, který je trošku méně jasný, ale pohybuje se evidentně spolu s ní. No a najednou ten druhý objekt zjasní a ten první znejasní. Tohle se prý dělo několikrát. A potom o dalších 6,5 roku později se vrátily oba fragmenty. Takže tady vlastně pozorovaný fragmentaci komety. A je to určitě věc, která byla hodně v veřejném prostoru, protože ještě po x letech ji použil Jules Verne v jednom ze svých románů, si tušíte ve kterém. Tam se rozpadne kometa, čímž je vyřešena zápletka. Potom tady pozorovalo nic. A najednou ale, v den, kdy se měla ta kometa objevit a měla být poblíž Země, je pozorovaný meteorický roj, čímž máme základy souvislosti mezi meteorickými roji a kometami. Takže víme, že se na nebi něco může rozpadnout, a to celkem rychle. Takže tady taková odbočka k jiným tělesům končí. Možná podle tisku někdo pozná, že tohle to není z 19. století. Tahle teorie s planetou Faeton je vytahována stále dokola znovu a znovu. A v tom případě zrovna nějakým biblickými historiky. A tam se mi strašně líbilo, že dělali krásně v tom. Nevím teda, kde na tohle přišli, ale tady dokonce vymysleli takový pěkný, komplikovaný znak, který se možná bude psát o trošku kratší dobu než název Faeton. A tady taky změněným ochorem Olbers a Krinov, to už je 20. století. Ruský vědec, možná někdo na ně natrefil. Ale teďka, co víme dneska, zase, pardon, trošku se dopustím anachronismu, abychom věděli vlastně, jak ten příběh skončil. To, co víme dneska, je to, že asteroidy jsou zbytky protoplanetárního disku, a že tam tím pádem ta planeta nikdy nesformovala. A kdyby ano, tak bude mít 4% hmotnosti měsíce, takže to bude jenom takový velký asteroid. To posvědčí planeta možná spíš. Takže pátá planeta, prostě tím pádem definitivně jejich příběh končí. Ale máme tady další planetu. A to všechno se nám vlastně děje v překryvu, tyhle ty příběhy, protože jsme zase v první polovině 19. století. To byla hodně dobrá doba na to, aby se zakládala věda o planetách, o asteroidech a o propočítávání dráh. Tady ovšem, abychom propočítali dráhu, potřebujeme znát pozice planety, co nejvíce. Takže co se udělá, to, že jdeme do starých map a hledáme, kdy pozoroval Uran. Načež nastal problém. Ta starší pozorování Uranu nějak neseděla do dráhy, která byla spočítána v době po jeho objevu. No a dokonce taky Virtuis jsem prostě nemohla se nechat pro sebe astronoma. Tady vlastně v tomhle roce nám ty chyby narostou fakt hodně přes jakoukoliv chybu přístroje. A pak rostou dál děsivou rychlostí, takže nastává diskuze, kde je problém. A mimo jiné zajímavé je, že už se vlastně objevily nějaké ty náznaky pochybnosti ohledně přesnosti Newtona gravitačního zákona, které potom byly rozvíjeny dále koncem 19. století, ale nikam se nedošlo. Čili bylo potřeba tu fyziku postavit celou znova a na tohle sebral odvahu až Albert Einstein. Pak tady máme ještě možnost, že možná světlonosný éter, který měl nést světlo, neboť vlnění se pohybuje vždycky v nějakém médiu, ve vzduchu, ve vodě. Takže co se musí pohybovat v éteru, který je ve vesmíru? Možná ten éter má trochu jiné vlastnosti v místě, kde je Uran.
Pak je tady možnost, že to ovlivnilo nějaká jiná tělesa, anebo že tam je další planetu, o které nevíme. No a tady nám přichází takový trošku velký vědecký spor, do dneška nevychladlý, o prvenství v objevu Neptuna. Protože první, kdo se pustil do propočtu, byl britský matematik John Couch Adams, který nakonec po 6 pokusech měl nějaký ten konečný výsledek, jenže ten výsledek publikoval až dlouho poté a v tu chvíli prostě mu to prvenství už někdo vyfouknul. On se poměrně taky jistý tím, že tam bude neznámá planeta, ale nešel na to úplně strategicky, jako na to šel potom jeho takový soupeř, takže hold, ten závod vyhrál někdo jiný. A to byl Urban Le Verrier. Ten provedl důkladné propočty a potom publikoval postupně analýzu těch chyb, postupně vyloučení perturbací z jiných planet a potom vlastně tedy vysloveně hypotézy, že tam musí být nějaká další planeta, která se nejspíš pohybuje takhle a takhle, může být tady a tady. Začal potom rozesílat dopisy na různé britské, na různé francouzské observatoře, ale nikdo nebyl moc ochotný tu planetu hledat, protože už planeta nebyla objevena už docela dlouho a navíc tedy on tehdy ještě nebyl ředitelem, jako vlastním astronomem tehdy ještě nebyl, co stalo až po tom objevu. No, potom se asi všichni ti Francouzi chytili za hlavu, protože 3 týdny po té publikaci začal Le Verrier psát astronomu mimo Francii. Jeden z dopisů přišel na berlínskou hvězdárnu, kde během následující hodiny ti dva pánové půl hodiny hledali někde v kanceláři nové nepublikované mapy a další půl hodinu prohledávali ten úsek, ve kterém ta planeta měla být. A asi po půl hodině přišli objekt, který není na mapě. Takže celý objev trval hodinu a ti lidi, kteří Le Verrier ignorovali, asi z toho nebyli moc šťastní. A tady dokonce přístroje, které na to používali. Našli ho asi jeden stupeň od té pozice, na které se měl nacházet. A tady ještě takové porovnání, vlastně, kde ta planeta byla, kde zpovídal Le Verrier a těch několik pokusů, které vlastně propočítával postupně Adams. Takže Adams se netrefil asi o 3 stupně, Le Verrier asi o 1. Ta možná dráha je trošilinku odlišná. Tohle bylo s tom způsobí další hledání další planety. Ovšem, když jsme u toho prvenství, tak se zase našla starší pozorování, kde byl ale Neptun považován za hvězdu. A dokonce už pár let po vynázu dalekohledu byl pozorován poprvé. Takže teďka teda, ale tady máme vlastně obrovský boom, jakože triumf nebeské mechaniky. První planeta objevená, předpovězená důkladnými počty a byly dokonce návrhy pojmenovat Le Verrier podle objevitele a přejmenovat Ural na Herschel. On se taky používal v literatuře nějakou dobu Le Verrierschen planet, jakože Le Verrierova planeta, Herschelova planeta, protože v době kolem roku 1846 používat nové planety neboli new planet by znamenalo, že můžeme myslet kteroukoliv planetu objevenou za posledních 50 let a těch bylo hodně. A zrovna v té době strašně rychle přibývaly ty asteroidy taky. Takže tady máme Herschel a Le Verrier. Ono se to neobjevuje nikde většinově, byla o tom diskuze, ale jakoby nebylo to používáno tak nějak různě. Tady třeba zrovna, máme Herschel neboli Uran, Le Verrier neboli Neptun. Takže teda se používaly víceméně paralelně a bylo to docela neustálené ještě nějakou dobu. Takže tím pádem tady máme tady planetu Neptun, která má tady datum objevu. A když ji zkusíme nacpat do našeho staré známého pravidla, tak už nám to nesedí. Takže co se dalo čekat? Dalo se čekat možná už i u toho Uranu a tady už to stalo. On to ještě byl zajímavý. Teďka tady Le Verrier, najednou je z něho slavný astronom, a když potom prosloví možnost, že by mohla být existovat někde další planeta, která nebyla objevená, samozřejmě se všichni pustili do hledání, a to nedopadlo jako u Neptunu. V tomhle případě víme, že tahle planeta neexistuje, i když Trekkies vědí svoje. A
Dobře, proč tomu tak je? Tady máme taky nějaké rušivé vlivy asi. Problém je v tom, že vlastně ty elektrické dráhy nejsou stabilní, one se víceméně pohybují, takhle pohybují tímhle způsobem. A to se dá vysvětlit, to pozorování se dá vysvětlit různými věcmi. To, co pozorovalo u Merkura, se dá vysvětlit různými perturbacemi, vlivem spoštění slunce a tak dále, ale tady nám prostě visí 43 minut za století, které jsou nějaké divné. A otázka je, co to může udělat, protože celkem velká chyba už se ukázala při pozorování tranzitu v roce 1786. A vlastně v polovině století už ty chyby byly dost znatelné. Ten problém se mimochodem ještě dlouho nevyřešil a i samotný Lever nad tím strávil celkem dlouhou dobu. A vlastně další publikaci o tom, sice původně vyslal tohle hypotézu, ale pak se tím zabýval ještě další 16 roku, než vlastně publikoval další článek, kde vyložně předpověděl existenci nějakých těles. Tady máme Newcomba, tohle je rok, kdy publikoval právě opravu té konstanty u R, už to není R na druhu, ale R na dvě, nějaké drobné, a pak nějaké drobné v řádu asi miliontin, které by odpovídaly. Takže za 16 let konečně Le Verrier publikoval teorii pohybu Merkuru. Je to studie, která má desítky stran a prostě většina jsou tabulky. Potom byla tam důkladně propočítané perturbace. No a zjistil, a vlastně ještě vyslovil možnost, že by možná uvnitř dráhy Merkura mohla být další malá planeta nebo pás asteroidů. Tam bude problém ale v tom, že je to příliš blízko u slunce pro pozorování, takže možná můžeme najít, jak buď tranzituje přes slunce, anebo při zatmění slunce. Takže spousta astronomů potom pátra, nikdo nenašel nic. A najednou koncem roku 1859 se ozval amatérský astronom s tím, že půl roku předtím pozoroval přechod nějakého tělesa přes sluneční disk. Ale protože Le Verrierův článek četl až ke konci roku, takže nenapadlo to ohlásit jakožto objev planety. Ten transit měl trvat asi hodinu, odrobná kulatá skvrnka, které si myslel, že je sluneční skvrna, ale pak pozoroval pohyb. Že první reakce Le Verrierova byla, že za ním rozjel a šel zjistit, že se nejde o nějaký vtip, protože nikdo jiný z zapojených astronomů vůbec nic nepozoroval. Pak zjistil tedy, že ten amatérský astronom měl celkem jednoduché staré vybavení, staré hodiny a kivadlo na měření času a podobně. A jenže objevil se další pozorování, které bylo ve stejnou dobu, od astronoma Emanuela Liaise, který nepozoroval vůbec nic, takže už tam vznikla kontroverze, jestli opravdu nešlo o nějakou chybu prostě nebo nějakou sluneční skvrnu přece jenom. Ale přesto byl oznámen objev hnedka 2 měsíce na to, který zbudil trochu kritiky a navíc ta objevená planeta s těmihle elementy a s touhle hmotností byla příliš malá na to, aby to byla ta malá planeta, kterou už povedl Le Verrier, která by mohla perturbovat Merkur. Takže možná to byla největší planetka nějakého pásu asteroidů, jako když se našla Ceres. Následovala potom dlouhá doba, kdy nebylo pozorováno nic. V dnešní době teorie, že nejspíš Lescarbot náhodou pozoroval asteroid, který má oběžnou dráhu uvnitř zemské oběžné dráhy a zrovna byl v poblíž Země. O takových asteroidech se ještě hodně dlouho nevědělo, takže ho mohl považovat za planetu, která je v blízkosti Slunce. A přes tyhle pochybnosti, i přesto, že sám Le Verrier byl trošku skeptický a nevěděl, jestli opravdu tam může být nějaká planeta, se v mapách může, někdy ukazuje obrázcích planeta Vulkan, ale její pozorovatelnost byla dost špatná. Došlo dokonce k revizi Johnem Hindem v 70. letech 19. století, podle kterého Vulkan nejspíš existuje. Takže vlastně po tom, co pozorování bylo neúspěšné v tom roce po objevu, další 12 let nenašel nikdo nic, pak přišla taková další vlna snahy pozorovat Vulkan po té revizi.
No a bylo zatmění slunce, kde všichni doufali, že něco uvidí. Neviděl nikdo z nikdo nic. A jednou přišel telegram ze Šangaje od nějakého Kouvýho, který už potom nikdy neodepsal, nikdo nevěděl, kdo to je a nikdy byl pátrán. Že otázka, jestli to nebyl nějaký vtip. Každopádně x dalších astronomů nevidělo vůbec nic. A potom zase na pozorování tam jedním člověkem. Takže prach na čočce, kdo ví. No a potom najednou tady máme boom. Dva lidi pozorovali vulkan. Sice trošilinku tam měli jinačí vlastně údaje, ale tady na profesora tohle je amatér, takže možná se ten amatér trošku spletl. Ale dá se pak nedělo nic. Profesor Watson se zabýval strašně dlouho dál vulkánem, ale k ničemu dalšímu jasnějšímu se nedošlo. A to, co pozorovali, byla nejspíš Zeta Cancri, což je hvězda. Dobře, kde je teďka problém? Je v té fyzice, jak jsme zmiňovali předtím. Problém totiž v tom, že vlastně Newtonova fyzika už se neprojevuje jako úplně přesná pro takovéhle eliptické dráhy a takovouhle blízkost ke slunci. Tam už se projevují efekty speciální teorie relativity. Takže vyřešeno definitivně to bylo až Albertem Einsteinem, ale dále zůstala otázka, jestli přece jenom se nemůžou nacházet mezi Merkurem a Sluncem nějaké tělesa. A tady dokonce ještě vyskočí 73, že bylo pozorováno během zatmění slunce v 70. roce 7 nejasných objektů, což by mohly být vulkanoidy, pas asteroidů mezi Merkurem a Sluncem. Jenže pozdější mise Soho a Stereo nenašly vůbec nic, takže se ví, že tam není nic většího. A navíc probíhalo spousta pátrání na fotografii zatmění slunce, kde taky nikdy nikdo nic nenašel. A hlavně podle modelů by mohly existovat nějaký ten stabilnější pás vulkanoidů, kde budou mít poměr 100 metrů až do 0,2 astronomické jednotky od slunce, což je dost málo na pozorování jinak než při zatmění slunce. A navíc taky je ta možnost, že půjde o nějaké ty fragmenty po dopadu většího tělesa na Merkur, který právě způsobilo to, že Merkur má zúžený plášť. Teď tedy se dostaneme zase další planetě, tentokrát X, že vulkán, planeta určitě neexistovala, možná tam budou nějaké menší útvary. Tak v případě Neptuna se stala stejná situace jako s Uranem. Ale problém byl trošku i v tom, že vlastně existovaly už předtím domněnky, že za Uranem jsou planety dvě, nejenom jedna. Leverrier tedy provedl pouze jednu planetu. Tady navíc se zjistilo, že Neptun úplně nesouhlasí s tím, co bylo i počítáno z perturbací k Uranu. A tím pádem ta dráha prostě, dráha krapet nesedí, je někde jinde, než by měla být. A dokonce se pak zjistilo propočtům díky, protože když máte planetu a měsíc, tak může spočítat vlastně hmotnost celé té soustavy. A zjistilo se, že ta hmotnost je o 2% větší, než předpokládal Leverrier. Takže nám tam něco nevycházelo. Něco ještě působilo dalšího na Uran a nebyl to Neptun. Takže nastala další vlna hledání planety. Toto století bylo docela divoké v tomhle směru. Objevily se první studie na téma vlastně na téma klastrování afelí periodických komet okolo drah velkých planet, kdy se našly komety, jejichž afélie se vlastně okolo žádné velké planety nenacházela. Takže se vyrojila obrovská hromada pro desítky zpovědí planet. Ale opravdu přesně důkladně propočítané a opravdu jakoby na tom hodně pracovali panové Edward Pickering a Percival Lowell. Teda máme poté Pickering z Harvardu, který mimo jiné taky založil vlastně skupinu počtářek na Harvardu, Harvard Computers. A Percival Lowell, který měl vlastní hvězdárnu a
nechválně se proslavil studiem kanálu na Marsu a chtěl se napravit reputaci. Tady mimochodem jsou Pickeringovy planety, které zpověděl. Sposudník nazval O, pak nazval 3P, aby to mělo trošku v tom lepší chaos. Planetu O nenašel, na což se vyjádřil Lovell tím, že planeta se jmenuje velmi trefně O, protože to není vůbec nic. A potom tedy v případě Perseva Lovla ten tam prováděl celkem 3 vlny pátrání po planetě, co je trošku ironie, to, že se zjistilo zpětně, že už v roce 1915 měl vyfocit na dvou deskách Pluto, ale nikdo z toho nevšiml hodně dlouho. Lovellova observatoř, tedy už dlouho po smrti Lovella, najala amatérského astronoma Clyda Tomboga, aby provedl takovou sky survey, prohlídku nebe, kde vlastně prohlížel astronomické desky. A on tedy použil takzvaný blink mikroskop, co znamenalo, že vlastně objekty, které se pohnuly oproti těm fixovaným hvězdám, blikaly. No a asi dva měsíce na to, co byl najat, protože on tam nastoupil někdy v listopadu, tak najednou objevil planetu. Ovšem, našli jsme planetu, pojmovali jsme ji Pluto, mimo jiné taky proto, že PL jsou iniciály Perseva Lovella. Ale problém byl v tom, že ta planeta měla mít hmotnost třeba 7 zemí a původně byla stanovena okamžitě na 1/10 země, což je málo. Takže Tombo pátral spoustu roků dál, provedl důkladnou prohlídku desek a nenašel nic, co by bylo jasnější než 6 magnitudy. A tady vlastně navíc se zjistilo, že dokonce ta hmotnost odhadnutá byla mnohem, mnohem menší, než je reálně, ale na to potřeba počkat si na objev měsíce. Měsíce Pluta, ne měsíce. Tady mimochodem jsou porovnání těch vlastně vlastností těch planet X, XO a Pluta od Pickeringa Lovella a tady vidíme, že ta hmotnost absolutně nesedí. No teď se dostáváme zase znovu k takové zajímavosti. Do tohohle matematického pravidla z nějakého důvodu zapadá Pluto. Ovšem pořád tady musíme dát jednu mezeru, že Ceres už není planeta a tady mezeru, ve které Neptun a nemá tam být. Ty problémy, které se tam objevovaly a vedly k spekulacím nebo spíš k předpovědím planety 9, tam se pak zjistilo, že šlo o nepřesnosti, protože sondy jsou použité jako takové sondy do gravitačních působení, takže nejenže narazil na žádnou neznámou planetu, ale navíc zpřesnili hmotnosti vnějších planet a zjistilo se, že veškeré ty nesrovnalosti tam vlastně vůbec nejsou. Takže víceméně v případě Pluta bylo objeven náhodně další pás planetek místo nějaké velké planety, což je situace, která se nám už tady opakuje podruhé. Tak teďka tedy se dostáváme do 20. století, už ke konci a k otázce, proč má Země měsíc? Měsíc se vzdaluje lehce od Země, takže už se samozřejmě objevily teorie o tom, že se od ní odtrhl, a to v oblasti Pacifiku a způsobil odtržení Evropy od Ameriky. To zní docela divně, ale je to vysloveno Georgem Darwinem, což nebyl astronom, že geolog. A pak tam ještě máme teorie, že byl zachycen, ale výzkum pokračuje dál, máme vzorky z měsíce, takže můžeme zkoumat i pomocí spektrografu chemické složení různých těles. Takže se zjistil, že to trošku složitější. Pak se byla teorie velkého impaktu, kdy měla narazit skoro tečně do Země nějaké větší těleso. A to těleso mohl být trojan Země. Dobrý, funguje to, který se dostal na nestabilní dráhu a pak se s ním postupně srazil. A dokonce jsem narazila na teorii, že stopy jeho impaktu, pochopitelně třeba nějakou tektonikou, jsou zase v oblasti Pacifiku. Tady vracíme zpátky k panu Darwinovi.
Jenže před 4 roky se objevila studie, podle které mnohem pravděpodobnější je, že Země dostala těch facek daleko víc. A měsíc vznikl postupně. Vždycky vznikl další tvar a pak došlo ke spojení. To je studie provedená v Izraeli. A je to pravděpodobnější než setkání s velkým tělesem hmotnosti asi desetiny Země. Tak pak to máme, tohle teda zní konspiračně, ale myslím, že není to žádná konspirační šílenost. Tohle je opravdu teorie, která možná poznávají přírodovědci ten rok. Ne. V každém případě je to rok, kdy se objevila teorie otce a syna Alvarezových ohledně velkých vymírání. Čímž velká vymírání, skočím tak trošku do jiného oboru, jsou události v historii Země, během které dočasně poklesne počet druhů na Zemi. A to někdy o hodně vysoký procento. A ty druhy nejsou nahrazovány novými druhy. To je ten problém právě, ne, že by jeden druh vymřel a nahradil ho nějaký jiný. Teď je jich známo přes 20 a dlouho známe takzvaná velká pětka. To jsou prostě například vymření dinosaurů, vymření, velké obrovské vymírání na konci prvohor, to bylo největší. A ty procesy nejsou úplně náhle, ale kontinuálně. Oni trvají třeba několik set tisíc let. Takže zjistilo se, že parádně časově s tím koincuje obrovský kráter napůl teda v Mexickém zálivu, napůl na Jukatánu. A že vlastně je možné, že to souvisí s vymřením dinosaurů. Takže co se stalo? Povedlo se parádně nafitovat dopady nebeských těles na velká vymírání. Pak se byla další studie, podle kterých ta vymírání mají periodicitu 1 za 26 milionů let. A autoři té studie, tedy Raup a Sepkovsky, naznačovali možný vesmírný původ. A to takový, že něco způsobilo větší hustotu impaktujících těles, která naletovala na Zemi. A to tedy tělesa, která pochází z oblaku. A tam tedy se mohlo stát, že díky působení nějaké neznámé planety, nějakého objektu, který tedy bude mít obrovskou oběžnou dobu, vždycky dojde k vyslání spousty kometárních jader do sluneční soustavy a tím pádem k takovému menším bombardování. No, má to nějaké problémy. Ona by to asi nebyla spíš planeta, hnědý trpaslík, možná by to byla nějaká ta hvězda, ale většina slunečního typu je osamocená, to je jedna věc. Druhá věc je, že to nebylo detekováno a třetí věc je, že s takhle obrovskou oběžnou dráhou by už tam perturbovaly okolní hvězdy a to prostě nebylo by to tak pravidelný. Takže proběhly samozřejmě revize studií z 2010, kde teda se ukázala prý nějaká periodicita, ale tím pádem, díky tomu, že tam ta periodicita byla pravidelná, tak to vylučuje jakékoliv těleso na takhle excentrické dráze, protože by tam vznikly nepravidelnosti, což je fakt divný. Nicméně, co víme to, že měli trpání, ani Weiss to nenašel. A navíc ještě byly další studie, podle kterých to vymírání nemá žádnou periodicitu. Samozřejmě, jak se objeví další a další, tak se to může docela snadno narušit. Navíc s vymírání na konci prvohor souvisí taky obrovská sopečná činnost. Do dneška jsou stopy na Sibiři. A tím pádem můžeme klidně zkusit nafitovat udělat impakty. Ono to tak jednoduché asi nebude, těch příčin bude nejspíš daleko více a ani nepotřebuje prakticky těch impaktů mít moc. Ono už do té Země je celkem nebezpečno samo o sobě. Teď teda jsme u další planety, která by měla v ortově oblaku, už zase. Tentokrát se jmenuje Tyche. Tyche je sestra Nemesis a bohyně štěstí, bylo jasné, že nejde o Nemesis. A tady právě byla spojena proto, že pokud ortův oblak je sferický, symetrický, rovnoměrné, rozměrné, tak by měla přicházet vlastně zpátky náhodně ze všech směrů sluneční soustavy. No a existuje studie z roku 2009, Matese, Wittmeyer and Wittmann, podle které existuje oblast, taková disková, ze které těch jader přichází víc, že tam mohla být nějaká planeta.
Po aktualizaci výzkumu se zjistilo, že ta planeta musí být detekovatelná Weissem, pokud existuje. Nestalo se a navíc ten použitý vzorek komet byl malý, takže šlo o klasický statistický bias. A navíc 2014 definitivně tu teorii zabila NASA, která ohlásila, že žádný objekt téhle velikosti prostě tam není v tom ortově mraku. Takže tady máme dvě takové planety s obrovskou centrickou dráhou, které prostě neexistují. Teď se dostáváme k tomu, že něco, co známe jako planetu, možná není planeta. To už jsme v době, kterou jsme všichni zažili. V 2003 byla objevena Eris a to bylo první těleso srovnatelné s Plutem, které se nachází za oběžnou dráhu Neptuna. Takže máme další planetu, máme 10 planet. A dokud to vypadalo, že je větší než Pluto, pak se zjistilo, že je menší, ale ne, není jakoby extrémně mnohem menší. A to byla objevena sedna. A v tomhletom roce 2006 se konal kongres Mezinárodní astronomické unie, který v tom měl udělat pořádek, protože prakticky říká planety něčemu, co je vlastně srovnatelné velikosti s Cererou, která už dávno planetou není. Navíc těch planet se evidentně nachází v oblasti Pluta více. Takže se po dlouhém hlasování a debatách se v Praze na generálním shromáždění Mezinárodní astronomické unie předefinovala planeta, a to tak, abychom vyloučili, že jde o satelit a taky, aby to bylo těleso dostatečně velké, které tedy má charakter planety a taky hlavně, že nezdílí svoji dráhu s jinými tělesy. Čím se vlastně liší planeta, to prostě planeta, protože v případě Ceres to je úplně krásně viditelné, tam prostě máte dalších x těles, zatímco není žádný pas asteroidů okolo známých planet. Tady dokonce z jedné studie vlastně existuje takový hmotnostní zlom, po kterém už ta planeta díky své hmotnosti vyčistí své okolí. No a jak je vidět, tak vlastně ten zlom nedosahují přesně Ceres, Pluto a Eris. Ta definice planety, pochopitelně tam byla kritika a bylo docela hodně hlasů proti. A do dneška se ozývají kritici, podle kterých ta definice víc zkomplikovala. Nicméně teďka vlastně momentálně definice vypadají takhle. Máme tady veškerá těla sluneční soustavy. Planety mají vlastně kategorii hezky čistě určenou. Pak tu máme vlastně trpasličí planety, které zároveň obsahují transneptunické objekty, tím pádem Eris, Pluto a spol. A potom zvláště kategorii malých těles sluneční soustavy, co je vlastně cokoliv, co vlastně není ani planeta, ani satelit, ani trpasličí planeta. Tím tady, tak to vypadá momentálně, tehdy byly tři známy, teďka už je znám o pět. A teď se dostáváme trošku do oblasti teorie, protože přece jenom pokročila nám nejenom optika, ale i technika. A tedy výzkum děláme tak, že spustíme počítačový model, nastavíme si nějaký počáteční stav sluneční soustavy, pak to necháme proběhnout pár miliard let a čekáme, jestli nám z toho vyskočí to, co vidíme dnes. A tam se objevilo pár problémů. Bylo potřeba namodelovat věc, o které se ví, pozdní velké bombardování, které je dodnes viditelné ve sluneční soustavě, má na svědomí pánve na měsíci, taky má na svědomí to, že vlastně Mars má na sobě takový obrovský kráter, který je skoro polovina planety, spíš pánev, skoro polovina planety. A vlastně je možné počítačně namodelovat pohyb plynných planet s tím, aby vyslali nějaké objekty dovnitř do sluneční soustavy, aby tam vlastně tomu bombardování došlo. Tak je potřeba, aby nám vznikl pas asteroidů za Neptunem a mezi Marsem a Jupiterem. A pochopitelně to skoro dost nešlo. A v některých z těch modelech se zjistilo, že pokud přidáte pátou terestrickou planetu, tak vám to vlastně docela pěkně vychází. To je studie mimochodem od Jacka Lissauera a Johna Chambersa. A tamto je ta planeta vždycky dopadla na Mars, takže nám vysvětluje dichotomii Marsu, případně do Slunce. To je, možná je to prostě jedna z hypotéz,
A může se taky stát, že třeba se objeví lepší model a bude to celé úplně jinak. Podobně jako to bylo v případě TEI a potom vlastně těch více impactů. Přičemž ta planeta pátá měla být asi 1,8 astronomické jednotky, takže pár setin astronomických jednotek od Marsu. A měla mít 1/4 hmotnosti Marsu, jenže i obežná doba byla stabilní pouze na 0,5 miliardy let. A pak se nakonec dostala na dráhu hodně excentrickou, čímž teda trošku rozházela oběžné dráhy různých asteroidů. A nakonec byla vystřelena mimo sluneční soustavu, taky mimo jiné. Ovšem, pak to pokračujeme dál a teď jsme vlastně u dalšího modelu, což je model z pěti obry. Tam musím pustit video, moment. Z pěti obry a s takzvaným poskakujícím Jupiterem. Tak já to dojedu. Já spustím to video, tam to je docela pěkný video na tom videu. Tak, tady máme, tady je. A teď to, kde se teďko spustilo, moment. Tak, tady. A to pustím od začátku ještě. Tady vlastně máme pět, tady to jsou jenom vnější planety. A tady vidíme zase ty zbytky toho protoplanetárního disku. A tady právě ta planeta už se dostává na dost excentrickou dráhu a už je pryč. A proč to takhle máme? To je proto, že je problém vysvětlit vznik současného stavu sluneční soustavy, aniž by měl Jupiter prudké změny dráhy. Kdyby neměl, tak vystřelí ven sluneční soustavy některou z ostatních plynných planet. Takže momentálně to modelování potřebovalo poskakující Jupiter, který vystřelí nějakou pátou planetu. Tím pádem tady vlastně máme možnost, že těch obrů bylo pět. A to je zrovna taky jedna věc, co proběhala trošku médií, ale nejde víceméně o to, že bychom si řekli hurá, máme objevenou další planetu. Ona taky kdo ví, kde už ani neexistuje možná. Potom tedy tu máme ale další zajímavost. Se tentokrát netýká vlastně úplně současného stavu té sluneční soustavy, kterou známe, ale naopak objektu dále, za Neptunem. Jste možná zachytili, Sedna a další tělesa, to znamená tělesa odděleného disku, se pohybují hodně zvláštním způsobem a podle studií začalo vypadat, že není možné, aby se to něco sformovalo samo od sebe a to bez nějakého dalšího tělesa. První studie Truchila a Sheparda tak pověděla, že tam někde musí být takzvaná superzemě, je planeta, která má 2 až 15 zemí hmotnost. A to znamená teda, že když ta byla zadána do modelu, tak tohle z něho vyskočilo nakonec. No, za 2 roky byla další studie od Batygina Brauna, kteří zkoušeli tu první studii potvrdit. A vlastně nejenže z této studie, co vlastně oni provedli, s extrémně malinkou pravděpodobností tohle rozložení vzniklo samo od sebe. A taky tak pověděli nějakou hodně excentrickou superzemi. Původně tedy o hmotnosti 10 zemí, potom ji trošku zmenšili při další revizi a vlastně trochu změnili elementy dráhy, nicméně pořád se byla další studie, ve které by řekli, tohle nepotřebujeme tam žádnou další planetu, vzniklo nám to jinak. Samozřejmě se objevily ještě další teorie, třeba kolektivní gravitace, pak se trošku ještě se zabývali i příznivci Mondu. A to je takový bizarek nakonec. Já jsem zakoukala na tu studii, jsem si říkala, že to je nějaký vtip, protože v té studii na jedné stránce dokonce tak obrázek, a toto je černá díra, přesně takovouhle velikost. Takže tohle primordiální černá díra by tam mohla být místo planety. No, tím vlastně u současnosti a na konci téhle přednášky a já vám tím pádem děkuji za pozornost. Tak já ti moc děkuji za krásnou přednášku a teďka se teda můžeme pustit do diskuze. Takže prosím, kdo má nějaké otázky, tak nech se přihlásí. Tak první otázka, prosím. Bol český spisovateľ záhadou.
teologické literatury jménem Jiří Vojnár, píše se s dvojitým V s Fridku Místku. Hovorím bol, lebo asi pred 10 rokmi akoby utial, prestal publikovať. Súčasne prosíme divákov, keď o ňom niekto vie, že kde je mu koniec, aby nám napísali na diskuziu pod YouTube. Ale prečo ho teda spomínam? Vyslovil hypotézu, že dvojice Voyagerov a Pioneerov vlastne by mohli byť ako svojim tajným poslaním nejaký obrovský gravimeter, ktorý tvorí vlastne 4 ramena takto a pomocou neho chceli Američania zistiť tajne prítomnosť ďalšej planéty, napríklad Nibiru alebo nejakého obrovského objektu, ktorý k nám blízko ide. Moja otázka znie, či predstava takéhoto zariadenia z takýchto satelitov je fyzikálne korektná, taká špekulácia. Nevieme o tom, či je to reálne, ale či je to fyzikálne korektná predstava možná. To by spíš byla otázka na někoho, kdo se zabývá posíláním objektu do vesmíru. Já jsem historik vědy, takže bohužel v tomhle směru má hodně zastaralé poznatky a nemám tušení. A třeba tady někdo bude, kdo by věděl? Nějaký fyzik? Další otázky, prosím. Když se to přímo netýká planet, ale měsíců kolem planet, proč je kolem Jupiteru jsou měsíce s tak rozdílným chemickým složením, nevíte? No, tak pokud teda nemám také strany informace, tak vlastně tam šlo o různý původ, ale bohužel tohle jsem zrovna nestudovala, protože to už je chemie. To je otázka zase na chemika. Asi. Tomáši, nevíš, prosím. Co se týče těch Galileových měsíců, tam se udává, že asi ta příčina byla podobná jako u planet sluneční soustavy, že vlastně byl v té prvotní mlhovině okolo Jupitera teplotní gradient, takže Io se sformovala jako kamenný měsíc a pak postupně jako čím dál od Jupitera, tím nižší hustota. Když už pak jsme u těch malých měsíců, tak ty jsou zřejmě z velké části zachycené, takže tam už to bude zase úplně jinak. Díky. Taky děkuji. Jo, teďka tam tady přibyla dlouhá otázka, tak já ji přečtu. Mm-hmm. Jak vůbec někdy v 19. století s tehdejší technikou měřili vzdálenosti těch planetek? Sice většinou přestřelili, ale ani si nedovedu moc představit, že to vůbec šlo změřit alespoň přibližně. S tehdejší technikou vlastně, to je vlastně doba, kdy tam už byly celkem velký přesný zrcadla. Vzdálenosti nebo velikosti? Velikosti. To byly odhady. Vloženě bylo, že to byly odhady. Takže pro taky byly odhady docela mimo. Jste vlastně vzdali nějaký hodně velký, já nevím, třeba Leviatan, ale to byl jediný svého druhu od Lorda Rosseho. Tak on tam mohl mít prostě dojem, že tam pozoruje kotouček. Ale jako přesně právě, jak tam ta zajíci říkal, tak to často hodně přestřelili. To oni se možná i sami byli vědomi toho, že prostě to nebude úplně přesný. Děkuji. A ještě tady druhá otázka. Mm-hmm. Jaká je odhadovaná hmotnost těles v pásu kolem Pluta a jejich předpokládané rozložení v prostoru? To je zase otázka asi na astronoma. Já nejsem astronom. Jestli někdo bude vědět spíš. Ano, tam. No. Už jdu. Jsem. Já mám malinko jinou otázku. Z terestrické planety, ty vnitřní. Země je velice výjimečná tím, že vlastně
to není planeta, ale dvojplaneta. Ona jediná snad má takový měsíc, co jako se dá nazvat pořádným měsícem. Jak to vzniklo, proč a jaký to mělo dopad na vlastní Zemi? Tohle zrovna věc, kterou jsem z ty přednášky nakonec vyhodila, to chtěla i trošku vlastně něco o tom, že Pluto je trpasličí taková dvojplanetka, ale v případě Země a Měsíce je ten poměr hmotnosti celkem velký. Jo. Zatímco třeba u toho Pluta a Charona je to daleko menší. Takže vlastně po to, co jsem tak dohledávala různě, tak se Země a Měsíc považuje jako dvojplaneta dost asi okrajově, nebo už to možná je překonaný, ale otázka byla, Země je v tomhle tom, co se týče vnitřních planet, je právě výjimečná tím, že má měsíc, který není srovnatelný, ale je dost blízký velikosti a hmotnosti té Země. Není zas tak strašně odlišný. Když to srovnáme třeba s Marsem, když to srovnáme s ostatníma, který nemají vůbec žádný známý nebo měsíce, který by stál za to, že ta Zem to zrovna chytla takhle a že je tímto vlastně takhle výjimečná. A že to na ní mohlo mít dost podstatný osud, její vývoj. Samozřejmě vliv to na ní má obrovský. A Země je tady z těch planet nejhmotnější, zcela jednoznačně taky nejhustší. A to je právě to, co vlastně, k čemu probíhá ta modelování a mimo jiné tedy to momentálně vypadá, to může za pár roku být jinak, že tam docházelo prostě k více impaktům, k větším řetězení impaktu těles v té rané fázi, kdy tam vlastně bylo docela divoký ve sluneční soustavě. A jsi se ptal na to, jaký to má vliv na Zemi, nebo? Že to muselo mít vliv na vývoj Země, protože jestliže Země osamělá, nebo jestli má měsíc dost podstatní velikosti, který na ní dělá slapový jedry a takovýhle, který může být vliv při formování vůbec celého dalšího, třeba i vzniku života na té Zemi. No, to má dost podstatný vliv. To je proto právě v tom Zemi jedinečná, ostatně ona taky vlastně v zóně, kde život může vzniknout. Takže to jsme měli docela štěstí. Ale jako to zase můžeme taky vytáhnout antropické principy, že jsme tady proto, že ta země je takhle výjimečná. A mě taky docela zajímalo vlastně, jaké se další ukážou výsledky z těch dalších modelování. Protože přece ještě před nějakými třeba 6-7 lety se prostě už trošku možná i spekulovalo o případných více impaktech, ale vlastně ten impact většího tělesa velikosti se docela dlouho držel, jakožto ta hlavní teorie. A prostě ta věda se bude vyvíjet dále a jako co na ní krásný to, že nevíme kam. Jinak já nevím, jestli to byla odpověď na vaši otázku. No. Jo. To je teda vlastně spíš takové negativní doplnění, že ty vnitřní planety, jako Merkur a Venuše, tak oni jsou natolik blízko Slunci, že ani tam jako existence nějakých větších měsíců není stabilně možná po delší dobu. Takže my vlastně ani nevíme, jestli ta Země je v tom až tak ojedinělá, protože prostě dvě planety jsou ze hry, takže zbývá jenom Země a Mars, jako z čehož Země ho má, Mars ho nemá, takže vlastně o tom mnoho nevíme, že zase pak třeba v tom Kuiperově pásu ty trpasličí planety, tam naopak těch velkých měsíců je spousta, nejenom vlastně Charon, ale i některé ty další trpasličí planety, že jo, mají ty velké měsíce, takže asi se zdá, že to není úplně něco mimořádně vzácného a jaký to mělo vliv na Zemi, to si myslím, že nebo jako víme samozřejmě přílivy, odlivy a tyhle ty věci, které jsou jako zjevné, že musely mít třeba vliv na vývoj života, ale jak to třeba zamíchalo s geologií Země,
jestli jako to byla podmínka třeba vzniku života, to jsou v dnešní době naprosté spekulace. Je to možný, jo, ale nebo já nevím, magnetický pole, jak to ovlivnilo. Jo, to jsou čisté spekulace, protože to bychom potřebovali mít druhou zemi, která měsíc nemá, aby jsme to mohli porovnat. To prostě jako na potvoru tady zrovna nemáme, no, takže možná... Vnitřních planet, Merkur, Venuše, tam ten měsíc by nebyl stabilní. Tak. A Mars měl smůlu, že si žádný nebyl. Zřejmě. Ne, jako zase taky jsou představy, že ty dva měsíčky Marsu, že to jsou nějaký trosky rozbitýho měsíce, ale... Nebo zachycený asteroid. Nebo, ale myslím, že nebo ono se to nemusí vylučovat, ale spíš teďka to vypadá, že to můžou být fakt fragmenty jednoho tělesa, ale to jsou, dokud nebudeme mít nějaký vzorky, což možná jednou budeme, tak to jsou fakt spekulace. Ale vzorky z měsíce máme, takže o tom zda je příbuzný zemi nebo ne, to, se no, tak na půl. Že jako má s ní hodně společného, jako víc než kdyby to byla nějaká náhodná planeta odlovená, ale zase ne úplně, jak kdyby se od Země odtrhl. Takže proto tam jsou tyhle ty teorie o tom, že vzniknul z nějakých jako trosek dvou planet, které se tu srazily, ale pořád taky jako ten mechanismus, že taky ještě před těma vícenásobnýma impactama zase proskočila třeba hypotéza, že se srazily jako dvě stejně velké planety a vznikla z toho Země s měsícem, takže fakt v tomhle tomto vědecký poznání není vůbec ustálený. A to by museli zase dvě planety hodně velké velikosti, které vlastně by nepasovaly do té sluneční soustavy. No tak ono, kdo ví, kolik jich tady zase na tom začátku bylo, že jo? My vidíme jenom ty, který se s ničím nesrazily a který tu vydrželi, takže třeba jich tady bylo, já nevím, sedm, že jo. No, to je ještě jeden, z kterého jsem teda nezmínila, když jsem mluvila o tom pravidle Bodeho a Titia. A to je vlastně to, co vidíme, to je prostě jenom malý úsek z vývoje sluneční soustavy. Ona takhle nevypadala od začátku a tak době bude vypadat za pár miliard let, nebo spíš milionů let. Takže víceméně děláme to, že prostě se vezme, dejme tomu třeba 11 planet, pak se projede simulace, a z těch simulací třeba projedeme tomu 50 a z toho třeba z jedný vyjde to, co vidíme dnes a zbytek bude úplně jinačí. No a jinak jako k tomu, co říkal Tomáš, vlastně chom potřebovali dál nějakou porovnávací sluneční soustavu, která je podobná exoplanetární. Ale jako i takhle prostě tamto opakování experimentu absolutně nejde udělat v tomhle směru. Protože tam bude určitě nějaká odlišnost, která se mohla udát miliardu let předem a my o ní nevíme. Takže i to třeba, že najdeme hodně podobnou planetu s hodně podobnými sousedy, tak nemusí znamenat, že měli aspoň trochu podobnou minulost. Jako zase tak, jako ta technika sice pokračuje, ale jakoby furt nemůžeme odletět 5 miliard světelných let hodně rychle a pozorovat, co tady vlastně dělo. Bohužel, to byl asi jediný způsob, jak to zjistit přesně. Děkuji. Další otázky? Já bych se chtěla, pokud mi dovolíte, se vás přímo zeptat, paní profesorko, čím je vám planeta Plato? Já vám potom vysvětlím, proč se na to ptám. Prosím, já jsem rozuměla otázce. Prosím? Já pro mě teprve neslyším. Jo. No. Ano. Čím je ta planeta Plato také pro vás významná nebo zajímavá, jestli byste mi mohla na tu otázku odpovědět. Já se s tím setkávám už několikrát, jednak profesně a jednak na MatFyz a tady znova. Já nevím, jaká, která? Ano, Plato. Plato. Plato? Ano. Jakože Pluto? Planeta Plato, ano. Jo, Pluto. Ježiš, já říkám to. Ne, já jsem, jo, takhle. No, Pluto pro mě? Ano. No, takhle, tak ten,
Kongres Mezinárodní astronomické unie probíhal vlastně v době, kdy já jsem byla v druháku na vysoké, takže jsem vlastně vůbec nevěděla, že nějaký kongres proběhnul. A tím pádem vlastně, tak to, že Pluto je planeta, už je přece jenom jako už všech věděla, že ta planeta má dost excentrickou dráhu oproti těm ostatním a je mnohem menší, takže to bylo trošku divný. Mně třeba bylo odakživa divný, proč Pluto je planeta a Ceres ne. Takže že jsem jako dítě prostě chtěla jmenovat, nevypla jsem to? Ne. Že jsem jako dítě jsem měla prostě pocit, že těch pár dvě mělo být 10 a to včetně Cerery, protože přece je srovnatelná. A proč tedy Cerera planeta není Pluto, je myslím, to jako nesmysl, ale chápu, že to je takový argument, jako který není moc vědecký, takže jestli to bylo, na co se ptala, tak doufám, že jsem odpověděla na vaši otázku. No, já to říkám z toho důvodu. No. V 60. letech jsem se setkala s novinářem americkým, který psal pro New Science Chronicle, a ten mě potom později, když se vrátil, poslal knihu Pluto is the furthest planet. A pak jsem se setkala na přednáškách, seminářích Matfis, že se tam hovořilo o tom, že tam byla nějaká silná diskuze, jestli tomu tak skutečně je, je tou nejvzdálenější planetou, anebo je to nějaký omyl nebo podobně. A teď se tady na této přednášce opět setkávám tady s tím anglickým matematikem, který se taky o něj, o tuto planetu Pluto zajímal, ten Clyde Tombaugh. Tak jo. By mě zajímalo, čím je pořád ta planeta tak zajímavá. Jestli je to pořád ta otázka té vzdálenosti, anebo co to tam v podstatě je? No, je to vlastně první pád objevena za Neptunem. Stejně jako vlastně Ceres byla taky planetou 50 let jako v diskurzu. A navíc taky je to vlastně jediná, jakoby, byla to vlastně jediná velká planeta tehdy, která, jak se říkalo trošku zlé jazyky, tvrdili, že to byla jediná objevená mimo Evropu. Teďka vlastně tady máme planety známé od starověku, potom jednu objevenou Angličanem náhodou a jednu objevenou Němci a Francouzi. Ale popravdě tohle zrovna nemám měřené, protože můj hlavní století, teda 19., což se byste přeště celkem poznat. A vlastně i samotný Tombo hledal tu planetu dál, našel Pluto, ale hledal dál. Jasně. No, protože vlastně, že o první diskuze, které se objevily, bylo, dobře, máme tady planetu, ale proč na tom místě, které pohledáváme, je planeta, která je mnohem menší, než ta, kterou tam chceme. To bylo strašně divný. A právě to vyřešili, no a to vlastně vyřešili pořádně až ty průlety sond, takže tady nebylo řešení a absolutně nalazitelné. Ještě nějaká slečna byla. Ještě vy? Já teda navážu, já se chci zeptat, takže ten Pluton patří do trpasličí planety? Ano, jo. Ano. Od roku 2006, nová kategorie. A ona to spadla i právě i ta Ceres, o které jsem asi nejen já měla dlouho pochybnosti. Děkuji. Díky. Teďka tady máme online otázku a je to otázka tato. Je pravdou, že vzdalování měsíce a od Země se zastaví v momentě, kdy dojde k plně vázané rotaci této soustavy? Počkat, u té rotace je tam zpomalování. Takže jsem dojde k vázané rotaci, ale jako souvislost s tím, s tou změnou vzdalování, přiznám se, to bych se musela to pořádně rozkreslit, přiznám se, takže to není prostě největší počet, nebo to pamatovat. To nevíš asi, že? Teoreticky ano, jako vlastně Pluto s Charonem už do tohohle stavu došly, Země s Měsícem teoreticky by tam taky došla, ale
bylo by na to potřeba teď nevím kolik miliard let, takže v praxi to asi vůbec nenastane, že dřív vlastně zanikne Slunce a s ním teda i Země s Měsícem, takže jako tenhle ten stav jako prakticky nenastane, ale teoreticky by jednoho dne nastal, no. Asi tak. Děkuji. Tak já se teda ještě zeptám za sebe. Ty jsi o tom možná trochu mluvila. Jak je teda vyřešen teď ten spor mezi Leverrierem a Adamsem? Pořád dále. Ještě před pár lety vlastně byl na Matfizu, přednášel jeden britský historik vědy, který vlastně rozebíral, jakoby, proč, jestli došlo k nějaké miskomunikaci mezi Johnem Couchem Adamsem a mezi Georgem Airym, protože, jestli jsem to nechtěla říkat, protože by to podložilo přednášku, vlastně John Couch Adams člověk přepočítával své výsledky a potom se rozhodl, že navštíví královského astronoma Airyho, ale on se neohlásil, přijel tam, Airy nebyl doma a Adams to vzdal. Takže z téhle situace a z dalších existují třeba i, to jsou hodně smlsno obvyklé, takový psychologičtí historikové, kde se vlastně spekuluje o tom, že možná v tom měl prsty Adamsův Aspergerův syndrom, případně absolutní nekompatibilita osobností Airyho a Adamse. A víceméně se řeší, proč Britové neobjevili to British Non-Discovery of Neptune. Ale věřím, že kdybyste přišli na konferenci mezi skupinou historiků a pak se začali nadhodili tohle téma, tak se asi pohádají mezi sebou hodně rychle. Ono jako zrovna teda u toho Leverriera Adamse, to zase, kdo to první publikoval, ten Holt měl štěstí a navíc se právě kvůli tomu dělali ty analýzy, nakolik byly přesné ty předpovědi a že vlastně ta Adamsova byla přece jenom méně přesná než ta Leverrierova. Ale z ty poslední doby sahaly ty psychologické výzkumy, kde se analyzuje, proč nemají Britové dvě planety a mají jenom jednu. Tak bych se zeptala pro změnu já. Ty jsi vlastně mluvila o tom, jak se objevovaly ty planety jako jednotlivý, jak to bylo třeba s názorem na tom, z čeho jsou složený, protože tam je docela zajímavý to, že třeba čekali větší planetu, nebo tak to jako chápu, že věděli, jakou má mít hmotnost, ale věděli tím pádem, jakou má mít velikost? Tam se spekulování s hmotností má, velikost je tam málo kdy. A hlavně, když se vlastně podívám trošku do starší historie, tak tam vlastně se hodně dlouho jakoby udržela taková ta aristotelská, tady asi ale zatelíbne, že já všichni, fyzika, aristotelská představa, že je složena vlastně nebeská tělesa z úplně jiných elementů než ta pozemská. A vlastně ještě konce 19. století se v mlhovinách nacházely prvky spektrální analýzou, které vůbec nebyly na Zemi. Pak se zjistilo, že na Zemi jsou, ale že prostě jde o stavy, které se prostě dochází jenom z hodně extrémních podmínek. Takže ještě na konci toho století vlastně máš situaci, kdy se mluví o prvcích typu helium a nebulium. Helium tady bylo objeveno na Zemi, helium už není jen na Slunce, i na Zemi. Nebulium se pak ukázalo, že jsou, myslím, zakázané čáry kalcia, to je padlo vápníku. Skočil to tížce a s číslem, ale ne název. Takže vlastně to, že tam máme nějaké složení stejné, ono to nebylo úplně samozřejmé dlouho a hlavně se tom taky jako asteroidy, že to jste pozorovali víc na to hvězdičku a i ta barva byla určena prostě jenom že barvou, protože navíc spektrální analýza tehdy ještě neexistovala. Ona vznikla až v druhé polovině 19. století a pak pro okamžitě vyskočil ten nebulární problém. A dost taky urychlá fotografie, ale to je zase až od roku 1840, kdy se poprvé začaly dělat astrofotografie. A právě ty první malé planety, Uran a Neptun, to jsou buď těsně po, nebo dlouho před tou dobou. Ale jako tam je zajímavé to, že sice jako technika v tomhle směru nebyla ještě dostatečně vyvinutá, aby to mohla, ale že vlastně, jakoby jakmile ta spektroskopie přišla, tak okamžitě začala ty věci přicházet, ačkoliv u těch objevů planet třeba máme, dejme tomu, Neptun pozorovaný 200 roků předtím, aniž by se někdo všiml, že to je planeta.
že to je taková zajímavá situace, kdy vlastně neměla dokdy ta věda vlastně uzrát, ta konkrétní věda, protože okamžitě se plně využívala. No, na těch chemické složení, jo, tam byl ten obrázek Faetonu, ale ten obrázek je z 20. let minulého století, to jsem tam možná měla napsat, jestli to možná trošku nezmýlilo, jak viděla ten popis toho jádra. Tak doufám, že jsem to jsem odpověděla, jak jsi to myslela, nebo jestli jsem nejsem úplně mimo, snad. Děkuji, další otázky? Ano. Já jsem si říkala. Vy jste citovala ten článek velikána s přelomovými myšlenkami Nature Albert Einstein. Tam jste, já to zkrátím, no, že měl radost z toho, že stále platí gravitační všeobecný zákon. No, když to bylo, řekněme, 76, jo, v Nature, aspoň se to tam uváděla na tom slajdu, tak jestli bych mohl poprosit jako nepoučený laik, jak se to potom v dalších desetiletích na objevech, o kterých jste přehledně a hezky mluvila, historie je vždycky poučná, jak se to teda skutečně projevilo, jestli jsme si toho všimli v uvozovkách opravdu dobře. Jo, takhle. No, tam už těch věcí bylo více. Jo, to je, ano, to je právě už, to bych zaběhla strašně daleko, ta položka se strašně prodloužila, protože když jsem na to ty důkazy teorie relativity dělala přednášku pro studenty, tak to vyšlo asi na hodinu a půl. Tam se projevovala spousta dalších anomálií, kde byly různé snahy nějak tu fyziku opravit, ale prostě byly to pořád takové ty zálepky, takové ty záplaty. Například byl problém naměřit rychlost světla. Protože prostě kamkoliv se pohybovala Země, světla byla stále stejná, což nedávalo smysl. Ono se očekávalo, že prostě bude nějaká, prostě pokud se třeba pohybujeme vůči zdroji, se to bude vnímat, jakože je u nás jako jinou rychlostí, než stojí. Jenže ono to fungovalo úplně jinak. A tam prostě se projevovala spousta věcí, která samozřejmě teď se neprojevuje jako u nás, jako v naší momentální situaci, ale při rychlostech blízké rychlosti světla nebo při obrovských gravitacích se dějou jevy, které absolutně neodpovídá naší zkušenosti. Což právě ten problém s měřením rychlosti světla třeba zdroje, který se pohybuje, nebo případně tím, že letíme na Zemi a měříme rychlost světla ze Slunce. A potom to byla jedna věc. A pak ještě byl problém ten, že tož vlastně potom tam to bylo hodně propletený, protože z těch problémů, které se objevily, potom vyřešila kvantovka. Ta vlastně vznikla v podobné době, dokončena byla tak 20. leta, 20. let. A právě, že se objevilo spousta dalších věcí, jako mimo jiné třeba i byla docela velká hromada a byly pozorovány minimálně od 90. let 19. století. A se prostě vlastně diskutovalo o tom, co z toho fyzikové nepořádku a co tam opravit. Že mimo jiné se třeba objevily snahy o korekci té konstanty, jak je tam to, že kappa mm r na druhou, takže r není na druhou, ale je tam trošku jiné číslo. A tohle nebylo pouze kvůli Merkuru, to byla spousta dalších věcí. A další efekt, který spojil Einstein, jsou třeba některé, které se nedají úplně pozorovat snadno, například zakřivení světla okolo Slunce, které se pozoruje při slunečních zatměních. A ten důkaz byl proveden samozřejmě až později, bylo potřeba vyloženě cíleně pozorovat, jestli se tam něco neděje, když pozorujeme poblíž Slunce při zatmění. To se povedlo bohužel až po 14 letech od vydání Bose teorie relativity, protože ty první pokusy dopadly dost mizerně. Pokus číslo 1 proběhl na Krymu, kde to bylo divoký už tehdy, takže astronomy zatkli, vyhostili a navíc tam měli hnusně. Další vlastně expedice měla hnusné počasí a až nakonec Eddington v roce 29 konečně ten efekt opravdu naměřil, protože měl fakt pěkný počasí a nikdo ani nevyběhl se samopalem. A ty další věci, a teďka přemýšlím, co tam ještě bylo, další komety rychlosti světla. Pak tam byl ještě problém s dořešením měrné tepelné kapacity plynů a s dalšími dvěma problémy, které se můžu bojit, přiznám se, protože už přece jenom
už to nějakou dobu, co jsem to přednášela. Ale těch problémů bylo více, bylo to považováno za nějaké ty drobnosti, ale pak se ukázalo, že ty drobnosti jsou zrovna takové ty vlastně takové ty okrajové části, okrajové situace, kde už se projevuje to, že Newtonova fyzika není úplně přesná. Ona je přesná pro nás momentálně, ale třeba kdybychom nevěděli o relativitě, tak budeme mít sakra velký problém s GPS-kou a s lety na měsíc. Že tam už to projevuje docela. No. Já jsem vám chtěl teda nejdřív poděkovat, protože máte moc zajímavé informace. Protože mě hrozně zajímají tady ty věci, nebo jsou prostě zajímavé o té historii, protože každý o tom trošičku jinak povídá, už se to vlastně v průběhu těch let se to smívá a rozmívá, je potřeba to určitě nějak zachovat. A v té souvislosti jsem se chtěl zeptat, zůstat u Einsteina a stáčení elipsy Merkura. Ono se slavně zjistilo, že vlastně za století se stáčí o nějakých 5000 a něco vteřin, jestli si to dobře pamatuji, a pár drobných, že tam jako zůstává nevysvětlených. Jako, kdo to vlastně tu celou částku, kdo jí vlastně, jak se to změřilo, jako kdo to vlastně, to byl ten Leverrier, se v tom angažoval, tam přece musel někdo jít a započítat úplně všechny ty efekty od všech ostatních planet a nesplést se, že nezapomenout na něco. To udělal Leverrier. To byl nějaký projekt taky k tomu, jako, byl to všechno jako Leverrier, jak si vlastně mohl být tak jistý, že jo, teď to vlastně, že na nic nezapomněl, že jo, to není jako, tak vlastně, jenom takovou úvahu, jestli o tom můžeme, ale ještě poprosím druhou věc, co Mars, uvažovalo se někdy o stáčení přímky apsid Marsu? Tam tedy nevím o tom, že by byl s tím nějaký problém. Ten problém se projevil vyloženě až u toho Merkura, protože ano, Mars má trošku dráhu excentričtější, ale daleko od Slunce. A zrovna teda třeba Leverrier právě publikoval, možná se propočítávali dost často efemérdy planet, vznikly různé ročenky a podobně. No a tam prostě byl třeba problém v tom, že to, co bylo napozorováno, dejme tomu třeba u toho přechodu Merkura, že tam se ta chyba projevila, bylo si vidět, že ta zpověď úplně nesedí. Jo. Ale vlastně jakoby tam se to propuštělo průběžně. On například třeba i v případě Keplera a jeho tabulek, tam docházelo k různým přepočtům, jak přibývala množství přesnějších pozorování. Takže vlastně to vlastně máte, dejme tomu třeba pozorování dalekohledem od roku 1610, potom nějaká předtím přesná pozorování člověka s dobrým zrakem Braheho, a prostě nám tam přibývají pozorování z přesnějších a přesnějších přístrojů. A najednou můžete zpřesňovat ty pozic a prostě jak se ty planety budou pohybovat. Tam vidíte, že tam se vám to rozchází s realitou. To je právě to, vlastně, jak se to přišlo. A to byla ta první moment, tohle z toho. A právě, že Leverrier to sedl a udělal opravdu analýzu, kde prostě byly desítky stran vyloženě, jenom tabulek s čísly. To je obrovská práce, na kterou nejspíš na tom dělalo více lidí, protože v tehdejší době to všichni dělali prostě s papírem a tuškou. Obvykle tam pracovalo několik studentů. A právě, že po těch 16 letech, kdy já to nejspíš dělal nějak možná přestávkami, on totiž tehdy už řídil hvězdárnu v Paříži. To byl profesionální astronom, ale Leverrier byl spíš teoretik. Což tak je patrné z toho, že vlastně požadal profesionální pozorovatele, aby mu tu planetu našli. Takže to je tohle z toho a nejspíš proběhly i nějaké další přepočty, až se to někdo podíval, ale na nic nepřišel. Ale víceméně vlastně, já jsem to přednášku spíš soustředila spíše na tu hypotézu s vulkanem, že pokud tam probíhaly nějaké další propočty, tak tohle už jsem víceméně z toho vynechala, by toho nebylo příliš. A to teďka, první otázka byla toho Leverriera a druhá... Byla o tom Marsu totiž, já jsem se ptal z toho důvodu, že někde jsem zaslechl, že Einstein sám jako se... že předpověděl prostě i stáčení dráhy stáčení elipsy ostatních planet. Jo, to jasně. Že se to jako nenašlo a tak dále.
Tak jsem se zeptal, jestli to je nějaký historický omyl, nebo jestli tam něco, jestli to má nějaký... Jasně. Já jsem trošku odběhla, pardon, já jsem na to myslela u těch přesností přístrojů, jde o to, že se nám vyvíjí přístroje stále více, stále větší a prostě vždycky existuje nějaká hranice chyby. Oni si třeba byli ti lidi vědomí, že prostě mají nějakou hranici, pod kterou už jako nerozpoznají, jo, že už prostě mají, že úplně přesně 100%. Stejně jako pozorování okem byla nějaká přesnost oka a později prostě jsou doklady propočtené přesnosti dalekohledu, tak tam vyloženě jde o to, že u těch dalších planet ten efekt byl tehdy nepozorovatelný. Byl pozorován pouze u Merkura. Tím byl tak malinký, že ho prostě tehdy napozorovali. Přece jenom ta technika jako, no, na to nestačila tehdy. Stejně jako vlastně, že jo, nestačila technika hodně dlouho na měření paralax, což taky dlouho zdržovalo, prakticky zdržovalo definitivní potvrzení toho, že Země pohybuje. Takže ano, jako jsem měla asi raději říct, že jenom v případě Merkura je to pozorovatelné, to bylo tehdy pozorovatelné, takhle. Díky. Nějaká další otázka ještě? Já bych měla ani ne tak otázku, jako spíš takový přípodotek. Jsem někde četla, že se zjistilo, že Uran v podstatě objevil Galileo, ale nevěděl, že ho objevil. Že se to někde v těch jeho pozorováních našlo. Myslím, že Neptun. Uran nevím, ale určitě Neptun. Ale jako dost možný, tam byl někde i ten Uran, ale jako já jsem našla ten papír, našla jsem ten skrinu k Neptunu. No, ono to jako nejspíš pozorovala spousta lidí, ale nenapadlo je, nevšimli, jestli to nějak pohnulo. A pozorovali to si za hvězdu, protože tam neviděli žádný jakoby kometoidní, takový ten kometoidní, jak to popsala prostě, to říkají nebulou, cosi. Takže ano, a je to docela vtipný, že spousta věcí mohla být známa už dávno, ale by prostě museli opravdu se po nich koukat a vědět, že tam ten Neptun budem. Náš zpětný pohled je takový, jo, že... To by se za Galileo prostě podívat vložně na tu samou část oblohy hodně často, vlastně hodně velkým odstupu po sobě, nebo dělat nějaký, vložně nějakou přehlídku oblohy, což ale dělal právě Herschel. To opravdu si důkladně jakoby tam provedl ten, oni to říkali sweep, že to jako důkladně vymetou. A v případě Galilea ten vlastně pozoroval planety, protože on byl spíš takový fyzik, takže si myslím, že spíš na ty planety byl asi zaměřený hlavně. A taky na to, že prostě potřeba najít důkazy, že heliocentrický model je úplně špatně. A jak se ho nenapadlo, že by hledal další planetu. Otázka je, kdyby hledal, jestli by ji našel, to by mohlo být zajímavý celkem. Tím pádem by se byl dříve Neptun než Uran. No vlastně ano, jako spousta věcí se třeba objevila někde na deskách nebo v pozorováních mnohem dříve. A tady z toho vlastně vidíme, že ten náhodný objev nefunguje úplně tak, jak by to člověk řekl, že to může fungovat, že první spatřil tu planetu, okamžitě byl jsem, že to je planeta a objevil ji. Ne, viděl i milion dalších, ale nikdo se tím neuvědomil, že to asi nebude hvězda. Nebo v případě Galilea u těch měsíců Jupitera, jestli se nedíval znovu den pod ní, tak by asi nezjistil, že jde o satelity Jupitera, prostě by na to nepřišel. To na čem se vylámal Galileo zuby, byl Saturn. Zjistil, že tam jsou dvě placaté nějaké věci, které se splacatějí postupně, což bylo krapé jako divný. Tak co to je víceméně odpověď. Já u toho Uranu fakt nevím, já jsem taky myslela, že to je Uran, a já jsem našla pouze Neptun. Tak je to možná Neptun. A pak teda druhá věc, co jsem někde četla, že podle nějakých modelací, že prý snad Venuše mohla mít nějaký malý měsíc takový podobné velikosti, jako měl Mars, ale že podobně vlastně jako jeden z Marsových měsíců vlastně časem bude roztrhaný, takže něco takového podobného prý snad mohla mít v minulosti Země, že taky se na to dělali nějaké modelace, že to prý snad vycházelo, že prostě nějaký malý Venuše. Satelit mohla mít Venuše. A to je ještě strašně zajímavá věc, že to jsem taky třinášky vyhodila. On totiž existovala opravdu spekulace, že Venuše má malinký měsíc. Říkala se mu Nejt, byl pozorovaný v 18. století. Že pak jsem se řekla, jako už tam dost planet a všechny měsíce o tom tu dvě hážu, jak ta přednáška bude trvat do neděle.
Ale jako to je fakt zajímavý tohle. Děkuji. Ještě někdo nějakou otázku? Tak, tam asi, ne, to jsem zapomněla to v tom modrým, ne? Ne. Ne. Jo, ne, ne, propisku. Tak jestli už ne, tak půjdeme teda do restaurace. Takže já teda moc děkuji ještě jednou za krásnou přednášku i zajímavou diskuzi. Děkuji. Dovoluji si teda ještě připomenout příští týden přednáška od Claire Klingenberg o tom, co mají společného duchové a mimozemšťané. A to je od nás pro tu chvíli všechno. Mějte se, naschledanou. Naschle. Bylo strašně chci vidět. To přednášku odkrát, ale se musím přijít, to bude dobrá. No. Počkej, ona je...